Čau lidi, vítejte u nového videa ze hry Bravo Stars a dneska si budeme kupovat chromatického Bravlera RT, protože já jsem plnil docela hodně questíků dneska a jsme jeden tier od RT. Chybí nám tam 258 tokenů, ale já si koupím ten tier za 30 gemů a dostanu vlastně toho RT i hned, protože nám ještě zbyde docela hodně gemů a nechci fakt čekat, víte jaký jsou. Nemůžu se dočkat na nového Bravlera, na nový push, takže samozřejmě, pokud se vám toto videjko bude líbit, nezapomeňte zanechat like, odběr a sdílení, protože to mě hodně pomůže v mé torbě. A teď už jdeme na videjko, tady máme King Crab Tick za 80 korun, to nevím totálně proč ho tady máme. Tady máme tady 10 powerpointíků, to je úžasný, tady máme DJ Emsku, to je můj asi jeden z nejvíc favorite skinů na Ems a jdeme teda do Brawl Passu. A já si ten tier koupím, já vím, že tam budete určitě do komentářů psát, že jsem si mohl našetřit z questu ty tokeny, ale já ho chci prostě hned, abych mohl už s ním hrát. Je to fakt cool Bravler a jako je úžasný, takže koupíme si tady teda tier za 30 gemů a to znamená, že už tady máme RT, takže bez obkecávání jdeme na to. RT! Yes, kámo, nice. OK, máme Artyho v naší sbírce. Já si tady ještě pořídím screenshot. Wow, 17. Chromatic Brawler a tady máme quest. 15 vinů a dostaneme 1000 tokenů, což je pořádná palba tokenů, hele. Tak, kde máme Artyho? Jestli nám na profilovku Artyho. A jdeme teda do Brawlerů. A kde máme našeho Artyho? Tady máme, co znamená, že už nechybí jenom jeden Brawler a to je Sandy. Cool. Takže máme skoro 80 000 coinů, což znamená, že tady musíme udělat slušný upgrady. Jo, slušný upgrady. Coiny budou brečet po tomhle, no ale tak co se dá dělat, hele. O, máme tady gadgety. Možná i bude gadget gameplay, protože já už teď chystám zase opět gadget gameplaye, takže se rozhodně můžete těšit. OK. OK, máme ho na sedmičce, tak bych to asi nechal. Jaký máme pin? Krásný animovaný. OK. Jdeme teda do hry. Možná s ním pušnu 27 000. To je taky hodně možný. OK, toto jsou boti určitě. Toto jsou určitě boti, protože nemají fame, nemají prostě nic. OK, střely normálně. A když mají nad hlavou na určitý čas takový ten maják v uvozovkách, jsme střely, tak jdou i v trávě vidět, což je hodně cool. A mně se to líbí. OK. Kolte Koltia. OK. Jsem málem zemřel. Cože? Ne! OK, to se stalo fakt omylem. Já jsem nechtěl zakryt mikrofon, aby vlastně šel slyšet zvuk. Takže doufám, že půjde v natáčení slyšet zvuk. Welcome to Star Park. Další Brawler ze Star Parku. To je nice, OK. Je i pozměněná mapa. Koukejte na tento environment. Gymnasto El Primo. Co? Tam bylo něco. Blue Red Spike Air. Ježiši, to jsou ty boty spajkový z fotbalu. Tam jsou spajkový boty z fotbalu. Tam jsou takový ty Spike Air, jak má ty boty. Nice, zničíme ho. A musíš se tam střelit
Musíš to tam střelit. Yes. Nice. Dobrý environment. Úplně nový. Akorát jsem čekal, že pozměňujou trošičku muziku. O ne, oni dají skore. Nedali, dobrý. Já si musím zvyknout na jeho střely. To je takový divný úplně. Takový úplně divný. Ok, ok, to bychom tam mohli dát. Yes, kámo, yes. Ten Arty je fakt dobrý brawler. Máme tady i Club League skin za 30 Club Coinů. Dostali jsme do vás tady i Star Player bonus. Určitě toho Arty vyleveluju, protože je to fakt za něho easy hrát. Doufám, že teď někdy nedostane nerf, protože je fakt OP, můžu vám říct. Je OP. OK, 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 OK. Takže. Yes, yes, yes. Skorovali jsme. Nice, nice. Tady zabijeme toho Gina. OK, OK, ještě toho Broka. Není tady Brok. OK, dáme to. Že bychom to dali. Já jdu vidět i v trávě, jo, když jsou. Aha. OK, to je zajímavý. To je zajímavý, hodně. A už vám nám moc nezbývá od těch 27 tisíc pohárků. Co si budem, tady máme teda ještě 95 kreditů na Sandyho, co jsme si tady vlastně nevyzvedli. OK, a ještě PowerPointy už máme max. A škoda, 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 je špatný, že na maxu jsem tak rychle, protože pak ty PowerPointy bych si chtěl nastředat tak do 10k a pak si někoho vylevlovat, ale chápu, že to tak Supercell udělal. Ten Brawler je fakt cool. Ten Brawler je fakt cool. A já si myslím, že jeden z mojich favoritů, protože je to taky další Brawler ze Star Parku. Má takový štíhlý střely, ale dá se s tím trefit, jo, dá se s tím trefit, takže jo, super. Já si myslím, že s dnešní epizodou jsem tady spokojen a rozhodně zanechte tady like, protože tím mě podpoříte a určitě čekejte na Basket Brawl Challenge, kde se zahrajeme vlastně challenge, kde budou samý Basket Brawly, ok. Tam letí nějaká raketa. Tam letěla nějaká raketa. V tom Basket Brawlu, v tom banneru, tam letěla nějaká raketa. Zajímavý, že by příští update byl zase z vesmíru, kdo ví. Tak jo, zatím se mějte a uražíme nejka. Čau, čau.